Ahoj, já jsem Xr, zdravím vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na stroj ISU 130 Tier 8 sovětské osmičkové prémiové TDčko Tier 8 osmičkové TDčko. Každopádně podíváme se do obchodu, kde nalezneme nabídku právě na tento stroj. Je nyní iterace tohoto stroje proběhla přes nabídky, to znamená čistě za zlaťáky, nikoliv za peníze. Wargaming nám tady nabídl 3 balíčky, 15 000 goldů, 16 a 17 000 goldů. O té ceně se pak ještě pobavíme. Vlastně základní balíček 15 000 goldů dostanete jenom tankos a vstání v garáži. Za 16 000 goldů dostanete už vlastně 6 slotů vybavení a za 17 000 goldů dostanete kompletně odemčené vybavení. Tak, cena těchto balíčků 15 000 goldů, když se podíváme na zlaťáky, tak je to nějakých tyjo, ten tisícovečky to bude, kolem tisícovečky to bude za osmičkový TDčko, který takhle, když ten tank přišel, tak jsem ho hrál samozřejmě na kontributorském účtu a říkal jsem si po pár bitvách, ne, ten tank prostě ne, to se nevyplatí prostě za tu cenu. No, ale samozřejmě moje sběratelská vášeň podlehla, stroj jsem si koupil a zhruba po 20-30 bitvách, co jsem pochopil jeho playstyle, jsem na něj tak strašně moc změnil názor, že si nepamatuju, že bych za nějakou poslední dobu změnil tolik názor na nějaký tank. Doufal jsem, že se to stane u Revalorisečka, ale Revalorisečko dokud nebuffnou, tak to podle mě bude furt jedno z nejhorších osmičkových medek. Ale tyhle ty investice opravdu nelituju. Čím je tenhle stroj tak zábavný, až, trufám si říct, až OP, tak to je přesně tohleto. Tohleto ošklivě texturované dělo ráže 130 mm. Hned se podíváme na jeho statistiky. Dělo má přesné označení S26 a je to vlastně 130. Mechanikou tohoto děla, nebo jak to dělo funguje, je to velmi podobný SU 100YC, což je tohleto. Asi většina z vás ví, že SU 100YC má takovou featureku, že má dva druhy APček. Vlastně základní APčka dávají damage a mají velmi dobrou pene. Goldový APčka dávají větší damage, ale mají menší pene. Což si myslím, že takhle by měla fungovat goldová mechanika ve hře. Ta ISU na to má stejně. Jenom, že SU 100YC má ani ne 4 rány za sekundu, nabíjí asi 15,2. Tenhle ten tank nabíjí 8,8. Ono se to může zdát jako dlouho, jo? Je to podobný reload, co má třeba Jagdpanther 2. Jenomže vy máte ty goldový APčka. Na základních APčkách máte 230 mm penetrace, který jsou doprovázen po penetraci průměrnou damage 460. A ty prémiový APčka, nebo ty druhý APčka, mají průbojnost 195, což je o 35 mm méně. Ovšem, jejich damage při průrazu průměrná je 530. Takže se vám vlastně ztrátou 35 mm penetrace dostanete o 70 damage víc. Takže vlastně zdvojnásobíte na damage ztrátu penetrace. A vy když máte těch 6,76 ran za minutu, ale jsou to ty goldový APčka, tak vaše poškození za minutu přesahuje 3600. Což je naprosto úžasná hodnota. A uvidíte v replayích, že s tímhle strojem si nafarmit velký damage není absolutně vůbec žádný problém. Mimo to, mimo vlastně tyhle ty super statistiky děla, co se týče hodnot poškození a celkově palebné síly, tu máme i docela zajímavé hodnoty, co se týče například přesnosti. Přesnost je 0,326 na 100 mm, na 100 mm, tak to by byl jako dobrý laser gun, to by se mohl grill hezky někam utopit. Takže po doměření, s tím, že to doměřování není dlouhý, 3,9 s namontovaným vybavením, tak trefujete, co chcete. Vy prostě fakt trefujete, vy máte 130 cm dělo, který má přes 3,5 tisíce DPM a trefujete, co chcete. To je úplně šílený. Ovšem tento stroj, aby ho jenom brutálně nevychvaloval, má i spoustu záporů. Například
1075 HPček, samozřejmě s namontovaným vybavením, bez toho má HPček jenom 1010, myslím. Jo, 1010 by to měl být. Další nevýhodou je jeho pohyblivost. Jo, maximální rychlost je sice moc krásná, 43 km za hodinu. Nicméně rychlost otáčení není zdaleka tou nejlepší hodnotou ze hry. A co jsem si všiml, tak tento stroj má velký odpor terénu. To znamená, že při zatáčení s tím strojem ztrácíte hodně rychlost. A taky hodně pomalu couvá. Co se týče dohledu, základní dohled je 240 metrů, což je brutálně málo. S tím, že já tam ještě nevozím optiku, já tam vozím maskovací síť, protože s tímhle strojem vyhovoval mi s tímto strojem playstyle, tím, že budu prostě kempit, fungovalo mi to. S optikou by tam bylo 266, nicméně ta maskovačka jak funguje i za pohybu a TDčkům to přidává 7% ke camo bonusu, tak je to opravdu signifikantní a je to poznat, takže doporučuji maskovací síť na tenhle stroj. Další zajímavou věcí ohledně tohohle děla tak je 6 stupňů deprese, to znamená, že sklopíte na nějakých menších nerovnostech, nemáte problém jako například s 263 nebo SU 12254 nebo případně s celou linií těch záchodů, že pomalu budete mít problém sklopit i na rovině. Tadyhle tenhle problém nenastane. A taky je zajímavý odměr tohoto děla. Možná si to všimnete v bitvě, ale takhle máte dělo a odměr doleva jsou tuším jenom 4 stupně a odměr doprava je 12 stupňů. Takže vy to dělo ohnete mnohem víc doprava. Což je vcelku pochopitelné už jenom z toho, jak je ten stroj nadizajnovaný, že když byste si vlastně tady to dělo prodloužili a udělali si tady úsečku a tím dílem byste ohli, tak tady na téhle straně tanku je víc místa než tady na té, protože to dělo je vlastně situovaný více k pravém kraji. Je to docela logický, z logiky věci to celku vyplývá. Camo bonus s tou maskovačkou mají nepřátelé problém vás spotnout, pokud to není třeba přímo pattern nebo něco takového s brutálním dohledem, nemusíte se bát střílet v křoví na 220 metrů, neměli by vás spotnout. Samozřejmě pokud střílíte na KV4 nebo něco takového, což je mimochodem KV4 je úžasný nepřítel, chodí na 3 rány do garáže, tak tam vůbec nemusíte nic řešit. No a když vás spotnou, zajedete si, dávejte si pozor na ty HPčka. 1010 HPček, doporučuju tam fakt dát ty lepší hápka. Takže 1075 HPček, není to moc. Můžete chodit do devítek, od hodně devítek jste na 2 rány. Nevím. Jsou hráči, kteří tento stroj hrajou agresivně a vychází jim to, například tady DF, rozhodně ho znáte, který má na tom přes 2500 damage a hraje to agresivně. Já mám na tom 2400 damage a hraju to pasivně, takže ono to asi záleží na vás, jaký playstyle se s tím najdete. Mně s tím opravdu se vyhovovalo kempit, proto tady mám taky 9 kemperů za 100 bitev. Jo, a proto toho tam nemám M-ko, protože na čím větší vzdálenost je mezi váma nepřítelem, do kterého střílíte, tím méně expu za něj dostáváte. Takže chtělo by to nějakou jednu agresivnější bitu na Mendo, ale to časem přijde, protože tenhle stroj je tak super, že ho budu hrát i po ostovkování. Tak, ještě kovin na pancíř. Na pancíř jsem vlastně úplně zapomněl. 90 mm zepředu, jako tady, 75 na boku, 60 ze zadu. Obecně vzato nic neocinkáte. Nicméně, je tady jeden způsob, jak cinká nepřátelský rány, a to funguje vlastně se všema isunama. Prostě, když jste na blízko proti nepřátelskému tanku a fakt myšleno na blízko, jakože skoro ho facehugujete, tak se zkuste mrcasit a zkuste mu nacpat to dělo do jeho děla. Ono mu to rozhodí zaměření a dost možná vám ten mantlet trefí a tím pádem vás cinkne. Už mi to takhle moc krát zachránilo život a několikrát i bitvu.
Teďka, jak jsem se bavil ještě o tom pancíři na boku, tak ještě bych rád zmínil héčka tohoto stroje. 65 mm penetrace, to znamená, probijete například americký tanky dozad, probijete samozřejmě Rheinmetally, probijete Borsigy, Ručka, lightweighty do boku a takhle. A tam je pak průměrný damage 600. Ještě bych rád zmínil ten rozstyl těch damageů. Pardon, že takhle přeskakuju z kapitolu na kapitolu, já si vždycky na něco vzpomenu. A rovnou si něco řekneme o setupu munice. Maximální damage u AP je 575 a maximální damage u goldového AP je 663. Často se mi stává, že dávám ten maximální roll těm APčkem a opravdu flusat za 600 každých necelých 9 sekund opravdu zabolí. Už se mi taky podařilo dát i do špice maximální damage roll tím Hčkem, tě pak těch 750, to je pak brutální. Velká nevýhoda stroje, jak jsem zmiňoval, nějaký nevýhody to přece jenom má 25 kousků munice. Při nějaký hodně dobrý bitvě, kde byste měli našlápnuto na 6 nebo 7 tisíc damage, dokážu si reálně představit situaci, kdyby vám ta munice došla. Proto tady nějak moc neexperimentuju, mám tady 10 APček, protože některé devítky prostě těma goldama nejdou probít a potřebujete těch 230 pena. Ovšem pak tady mám více goldových APček, protože hodně času jsem byl v osmičkách a prostě tam probijete i S3 na vrchní plát, ani nemrkne a dostane za 600 a píše cheatera, hacker a podobně. Jenom 3 Hčka, ty Hčka zase až tak moc nepoužívám, takže proto jenom 3. Nějak nedoporučuji jich to dávat hodně, protože stalo se mi několikrát, že mi došly třeba všechny goldový APčka a 6 normálních APček. A pak mi zbývalo jenom v podstatě 7 nábojů. Takže dávejte si na tohle pozor. Co se týče vybavení, tak tady mám nabiják děla, abych rychleji nabíjel samozřejmě. Někdo tam může vozit ty kalibrovky, aby ty hlavně ty goldový APčka měly ještě větší pené. Já bych se tomu nebránil, nicméně ten nabiják tím vám boostne to vaše výborné DPMko, což já jsem zastánce právě této kombinace. Vylepšené moduly, to je, nevím, protože nějak moc moduly to nechytá, tak se nám prostě pláslo tohleto. V maskovací síti jsme se už bavili, samozřejmě obě vylepšení na chování děla, zlepšené HPčka, zlepšený výkon motoru, prodloužený adrenalin a nástroj, abych rychleji opravoval. Zásoby rozhodně tady doporučuju dát obě žrádla, právě kvůli DPMku a potom benzín. Opravdu moduly a mě posádku to moc nechytá, takže na to jsem netrpěl. No a co se týče spotřebních doplňků, tak tady máme obě opravy a adrenalin samozřejmě. Kamufláže. Na tento stroj je jedna speciální kamufláž. Nevím, proč není kolonce legendární kamufláž, ale je tady speciální kamufláž, vidíte, válečné barvy pro ISU 130 za 620 goldů, jmenuje se Lesní stín a vypadá fakt peckově. Já jsem si to na to nekupoval, protože aktuálně se mi nechtí utrácet goldy do kamufláží, ale vypadá fakt suprově. Takže tak, přemýšlím, jestli je to všechno, co jsem o stroji řekl, ještě možná k tomu playstylu, buď se můžete snažit hrát na dálku, to znamená kempit, což jsem praktikoval já. A nebo si můžete najít nějaký takový ten agresivní playstyle někde ve městě, kde vždycky jenom píknete spoza rohu, dáte za 600, zajedete, nabijete a takhle budete praktikovat, dokud celý tým nevychcípá. Nicméně je to asi hodně na každém z vás. Tak, první replay. Nacházíme se na mapě Castilie v krásném osmičkovém matchmakingu, kde jsou 4 osmičky na každé straně a je tam i několik málo sedmiček. Ukážu vám jenom 2 replaye, protože oba replaye budou ukázka, první replay bude ukázka extrémně pasivního stylu, druhý replay bude ukázka takového toho hybrida, spíše agresivního. Za druhý replay teda děkuju Fovi, který mě zásoboval asi 25 000 bitvama s tou ISUnou, ale tu bitvu, kterou uvidíte, jak mi přišla právě dobrá jako ukázka do videa. Samozřejmě Castile je podle mého té lepší strany, rozjedu se tady na camper post, no a uvidíte, jak si za 2,5 minuty nastřílím skoro 5000. Vidíte 565,
No a mám za chvilinku skoro nabito a můžu vyslat tady další pozdrav, tady je 629. Budu spamovat pouze goldový APčka teda. Tady jsem měl ještě starší setup, tady jsem měl ještě 5 Hček, než mi právě jednou ty goldový APčka došly a prohrálo mi to bitvu, protože jsem nemohl dát dostatečný damage. Je 6450, tady mi padl za hodně velký pod damage, ale vidíte, za minutu a pár sekund už mám 2000 damage, což je jako krásný nadprůměr normálně. Škoda týhle tý rány, trefil jsem tý jestrojice přes stavný pancíř a rána neproběla. No vidíte, že když střílíte takovouhle kadencí, tak ty náboje opravdu mají tendenci docházet. Už jen ta jistrojka se vyjela nahoru, já jí doměřím spodní plát, 548 decentně, jenom tak. A nesvítím, protože jsem daleko od nich, mám ještě maskovačku, takže tady to je úplně bezpečný. 591, no a nyní už sedu dolů a jestli chci ještě nějaký damage, tak budu muset zahrát malinko agresivněji. Proti nám ještě zbývá SU 152, JS6 jim teďka umřela, JS3 umře za malou chvilinku. No a ještě tam jsou dvě ty SUčka a Borsik, to znamená ještě nějaký potenciální damage tady určitě je, který bych si tady mohl utrhnout. Zatím mám 3300 damage necelých a ještě nekončím. Dojedu si tady pro to SUčko. Dám mu ránu, on mě cinkne hitem, trefil mi ten mantlet, o tom jsem se bavil. 3800 damage a ještě nestihnu dát to SUčko. 4300 damage za cim 2 minuty a 38 sekund herního času. Takže vidíte, že Kemper, high caliber, třetí třída. Nezmínil jsem výdělky tohle stroje, ten stroj vydělává, nebo má vysoký vydělávací koeficient, ale moc ní nevyděláváte, protože střílíte ty goldový APčka, které jsou úplně normálně drahý. Takže 967 base expu, co jsem nafarmil tady damage. 998, super efektivita střelby. S nějakým neznámým způsobem jsem vzal i 228 kombinovaného poškození. No a tady je jenom kreditová tabulka na ty výdělky. Tak, to by byl první replay, ukázka hodně pasivního gameplaye a podíváme se ještě na ten druhý replay. Tak, druhá bitva. Vidíme tady právě gameplay od Efa, za což mu ještě jednou děkuju. Má na Isuně OP vzácnou kamufláž. No, devítkový matchmaking, dvě devítky na každé straně. Ono to je možná někdy i dobře mít nějaký takovejhle matchmaking, kde jsou nějaký devítky a nejsou tam vůbec sedmičky, protože ty sedmičky přece jen bude vás to stát hodně damage. Nebo hodně potenciálního damage vám unikne, pokud budou v bitvě právě sedmičky. Tak, co F dělá? Rozjíždí se na mid, ke klasický pozici, kde se dá pro klasickou pozici na nástřely, tady právě k tomu domu, kde se dají nafarmit nějaký jednoduchý číslíčka. Vidíme, že jeho tým se kompletně rozjel do města, jedna heavina mu avkuje a jedno metko se rozjel na ruiny a tady hezky si F krásně stoupne do křovíčka, dá ránu a zajede. Tohle je přesně ten agresivní playstyle, o kterém jsem mluvil. Vyjedete zpoza rohu, dáte ránu, zajedete. Umřel jim super pershing, to znamená, že by tady byl F docela v nepříjemné pozici, protože on se otáčí a pokusí se odjet pryč. Ale ta IS osmička je docela... Hraje to kvalitně, řekněme tak. Tak F si krásně odjíždí, najde si nějakou mnohem víc pasivní pozici. Myšleno tadyhle tohleto křoví, nebo tadyhle ten roh, a bude tady vyčkávat, dokud nepřátelské tanky nepřijedou přímo k němu. Tak zatím jim svítí jenom Eručko a Borsik. Eručko teďka dostalo ránu od té IS-8. A F teďka aktuálně nemá nic moc co dělat, ale on je zase v takovém matchmakingu a na takové mapě, že nemůže ani toho moc dělat. On kdyby někam jel sám na vlastní pěst, tak by za to dost možná nepříjemně zaplatil a to si on nechce, to si on nemůže dovolit, protože chce z té bitvy pochopitelně vytřískat co nejvíc. Předsadil si tady za roh toho domečku, protože
tam ten lévé tak nějak popojíždí a čekal, že tam pojede, nicméně tady mu najela 44 stovka, tak krásně golovým APčkem mu posílá ránu za 550, IS 8 doráží a není tady IS 8, on nějaký bude zaměřovat, přebije si na standardní APčko, aby měl větší penetraci, bohužel zakrtkoval. No a nyní to tady vypadá docela dost špatně, jsou tu na něj tři tanky. Nicméně Panther 2 dostal krásně ráno i se zápalem, takže je nyní na ránu. F to zkusí, F s ním když tak tradene, zabije ho, což byla určitě dobrá volba. A nyní už tady bude stát pouze proti RUčku a tý IS 8, s čím už se dá díky tomu poškození elementu tohle stroje vypořádat úplně v pohodě. Krásná rána do ručka, krásný blind do ručka, když zhaslo. Takže si ukradl další ránu, no a z jedné IS 8 se tady najednou staly dvě IS 8. F využívá to, že IS 8 koukala jinam a taky jinam vystřelil, dávají ránu, zajíždí si. A IS 8 má teďka nabitý adrenalin, nicméně DPMko tý ISUN je tak brutální, vidíte 663 do devítkový heaviny. A ten reload je prostě kratinký. F tam využil toho, že ta IS 8 dlouho nabíjí, opět si nabil pohotově adrenalin, na nic nečekal, už má 3300, když to ukazuje, nicméně neukazuje se nám tam ten blind do toho RUčka, pokud se nepletu. No, zbývá ještě plná IS 8 a Borsig. IS 8 má ještě boostlý HPčka pomocí vybavení, to znamená, že více damage tady pro FO. Takže já vám moc krát děkuji za shlednutí tohoto videa. Vydal jsem to video sice až ke konci té ISUNy, vlastně za pár dní ta nabídka končí, nicméně doufám, že alespoň něco jste si z tohoto videa odnesli a pomůže vám to v rozhodování, zdali investovat nemalou částku do právě tohoto TDčka, anebo nikoliv. Pokud se vám video líbilo, můžete ho ohnutit lajkem, můžete také odebírat můj kanál a taky můžete kliknout na zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv vydám nové video nebo začnu streamovat. Tak jo, ještě jednou vám moc krát děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.